foukanou tepelnou izolaci. A co to vlastně je, taková foukaná tepelná izolace? To nám řekne pan Luboš, dobrý den. Dobrý den. Tak co pak to vlastně je? Foukaná tepelná izolace je alternativa, kdy můžeme zateplit dům, ať už novostavbu nebo rekonstruovaný dům, pomocí izolační hmoty, která není v nějaké desce nebo v nějakém pevném stavu, ale je nafoukána do té konstrukce pneumaticky pomocí vzduchu. No, tak teď jste to řekl tak jako v kostce všechno. Pojďme k tomu blíž tady. My jsme zvyklí, když vlastně stavíme dům, ano, tak vlastně uděláme si třeba střechu, když mluvím o střeše, ano, nebo o podlaze, a potom tam musíme naskládat ty desky, když to tady je to jinak, tady foukáme. Tady je to malinko jinak. Tady v podstatě vytvoříme horní vrstvu v té střeše nebo v té konstrukci, spodní vrstvu a mezi to nafoukáme. V podstatě tak, jak to vidíme třeba tady na týhletý příkladu téhleté podlahy. Je to půda, je to poslední strop vlastně v tom domě. Nahoře na té půdě můžou být tak, jako to bývá, sáňky, kolečka, různý kočáky, takový ten klasický, co člověk nepotřebuje, denní potřeby. A standardně se stává to, že pokud je potřeba zateplit takovouhle konstrukci, musíme všechno vynosit na dvůr, musíme to všechno vyčistit, vytrhat všechna prkna, kdežto tady v tomhletom případě stačí vytrhnout jedno prkno a do všech těch dutin se to zafouká v podstatě jakoby principem obráceného luxu. To máme něco jako vysavač, teď to chci říct. Ano, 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 a vysavačem tam prostě nafoukáme nějakou prostě hmotu, která... To znamená, že je to hodně výhodné například u rekonstrukcí domů asi. To je velice výhodný. U nových domů to jde taky použít. Velice výhodný to je třeba u dvouplášťových panelových střech, kdy máme poslední strop a potom střechu toho panelového domu. A do té dutiny to dokážeme zafoukat bez nějakých větších rekonstrukčních prací. A milují to i ženy samozřejmě, protože pokud se rekonstruuje nějaký dům, tak pokud používáte jiný materiál než foukanou celulózovou tepelnou izolaci, musíte nosit přes ten dům hromadu věcí a musíte samozřejmě tam vytvořit nějaký nutný nepořádek, nosit i ty balíky, ty vaty třeba nebo něco podobného. Což ženy nemají rády, kdežto my projdeme skrz ten dům pouze nějakou hadicí, která aplikuje ten tepelný materiál, tu tepelnou izolaci přímo na to místo. Když si představíme ty desky, ať je to například polystyren nebo právě tu vatu, jak jste zmínil, tak tohle je něco jiného, teda, protože se to tam asi fouká, tak si představuju nějakou jako, nevím co, prach, něco naškubanýho, něco. Tento materiál je rozvlákněná dřevitá hmota, obohacená tak, aby nehořela a neplesnivěla. Současně to nežerou myši. Je to ekologický materiál, takže ta myš tam nemůže zahynout, jakmile tam vleze, ale nebaví to, protože chodí tam a zpátky, musí se brodit tím materiálem a to se jí nelíbí, takže odchází. Tak teď jsme si představili, nebo já jsem si představila, jak je to tedy na té podlaze, že vytrhneme prkna, nafoukáme na jednu stranu, nafoukáme na druhou. Ano. A teď, když bychom to dělali na té střeše, tak nesjede nám to dolů, nebo musím asi ze zhora to foukat dolů, že jo? Nebo jak nám to na té šikmé ploše drží? Na té šikmé ploše v podstatě je zaručeno, že to tam bude tak, jak to tam má být, protože do té dutiny, která je tam vytvořena ze spoda, například třeba sádrokartonem, tak jako tady, ze zhora nějakou parotěsnou nebo difuzní fólií, tak mezi to se to nafouká a aby se to nesedlo, tak my už víme programově, technici, kteří se starají o tuto problematiku tepelných izolací, kolik by se tam to mělo nahutnit. To znamená, v takovéhle střeše klasické 45 stupňů sklon střechy je potřeba přehutnit tam toho materiálu tak, aby si to nesedlo. A dalo by se říct, jak dlouho nám to vydrží? Je to jako na věky? Tento materiál prapůvodem je narozen v Kanadě. Tam vzniknul v době energetické krize, kdy vlastně zaprvé potřebovali likvidovat druhotný materiál, který potřebovali zrecyklovat. Za druhé potřebovali snížit energetickou náročnost při výrobě, což má velice nízkou energetickou náročnost. Není potřeba roztavovat ani kámen, ani písek, který se většinou musí za ohromné energetické náročnosti tavit pro výrobu skelné nebo minerální vlny. A za třetí bylo potřeba ušetřit hlavně teplo unikající z domů. Takže v Kanadě to vzniklo. V Kanadě se to používá, dejme tomu, 100 let. Tady u nás v České republice se to používá od začátku 90. let a životnost toho materiálu je někde kolem 70-80 let minimálně. Ještě mě zajímá prakticky, já pořád na tím přemýšlím, jak se to tam fouká, tak si říkám, za chvilku to sedne, musím počkat, nebo jak dlouho to vlastně trvá, protože když opět to dělám těma deskama, tak si dokážu vypočítat, budu to dělat celý den nebo celý týden podle velikosti střechy. Jak dlouho tohle trvá? Z praxe je předpoklad, že běžný rodinný dům nikdy netrvá déle než jeden pracovní den. Dalo by se to nějak srovnat s těma, opět s těma deskama nebo vatama jako finančně, aspoň přibližně? Ta cena je optimální ve vztahu ke kvalitám toho materiálu. Přednosti toho materiálu jsou samozřejmě několik. Přiveze se toho materiálu, protože je slisovaný v pytlích, mnohem víc, než je potom ta
objemová hmotnost, která je potřeba dát do toho domu. Za druhé, aplikace probíhá velice rychle a velice efektivně, protože probíhá v podstatě pouze tou hadicí. Za třetí, je tam naprosto bezespará technologie, kdy vy v podstatě, pokud použijete jakýkoliv deskový materiál, tak ty desky musíte srovnat k sobě tak, aby tam nebyla žádná spára. Tady to vyplníte úplně doplna, to znamená, žádná spára mezi deskou, trámem tam nevznikne. Nemusíte dělat ani to, co byste měli dělat u vaty nebo jiného deskového materiálu, že dáváte dvě vrstvy, dáváte je křížem, abyste eliminovala množství spár. Bylo to, Luboši, úplně vyčerpávající. Já myslím, že jsme hodně našich diváků navnadili. Bylo to prostě foukané, ekologické, zcela ideální. A na nás už teď čeká Dáda a jeho velká láska.